Hulka! Právě jsme vstali. A jedeme pryč na dlouho očekávaný Šternberský kopec, kde budeme přeskakovat No Name, Alice na cestách. První část. Dostáváme se k nádherné části výletu. Balení. Je v piči. Vracíme se zpátky do Kobylisk kvůli tady tomu idiotovi, který teďkon... který teďkon tancoval. Nech to být. A jedeme pro selfie tyč, ať máte větší kvalitu z videí. Pič. A Matějová kytara nemá obal. Že mě to stojí peníze. A ty to pauzuješ. Hruza. Uvidíme se za chvilku, hulna. Jsme v polovině cesty a všichni jsme vyčerpaní. Hlavně Matěj vedle mě neví, co se děje. Za mnou Jarda nemluví. A Matěj by spal, ale nemůže spát, protože tady nikdo nespí. Cákáme si vodu do ksichtu a jedeme za No Name. Jsme u Heřmanovýho Měšce. A nebo to byl Městec. A nebo Městec, ale to nevadí. Ale my jsme tady v těch končinách v krásné přírodě objevili takových pupků a vesnic, že jedeme do Chrudimi. Takže hulka za chvilku. Video report, jdeme do kopce. Tohle je ten Šternberský kopec? Ježiši Kriste! Liftágo. Hele, hlavně dostáváme se k závěru toho, že nějaký debil vyšlapal cestu úplně jinde. nevíme, kudy máme jít. Dostáváme se k závěru, že jsme nahoře, jo! Dostali jsme se tam! Jsme tady. A kde je ta stage, prosím? A kolik vůbec? No, kolko? Takže... Šternberská věž? Šternberská věž, aneb jak jsme se dostali na kopec? Když jsme spletli kopec, tak jsme museli zase dolů. Hulka Daniel, právě jsme po skvělém koncertě. A bylo to kurva dobrý. A teď jdeme chlastat. To je skurveně dobrý. Jo, toho Jacka vlastně nemůžeme vytáhnout, protože se tam nesmí pít. A už si společně